přátelé, vítám vás u nového dílu Viktorie. Minule jsme zakončili přestavbou po velké bulharské válce. Dnes pokračujeme budováním naší malé, maličké, nevýznamné sféry vlivu ve světě. Jak se zdá, tak hned na úvod nám Perzie odmítá dát vojenský vstup. Což je do jisté míry problém. Nemá cenu si nic nalhávat. Neboť, pokud revoluce v Perzii uspěje, tak pravděpodobně v zemi ztratíme veškerý vliv. Tak, aliance je obnovena, to je jeden krok. A vojenský vstup jsme právě dostali. Takže povstání proti ruskému vlivu v Perzii nakonec neuspěje. No a jak to tak vidím, tak třetí záložní armáda bude nastálo v Teheránu. Bude to jistější. Tak. Jak je na tom naše nová armáda? Pomaličku se dává dohromady, ale skutečně jen pomaličku. Tak. Bezvadné. Železnice se šíří. Podíváme se, jak jsme na tom s průmyslem. A podívejme, nový projekt. No. Tak rozhodně továrnu na boty podpoříme. Železnice chcete stavět, kapitali? Stavte je, kluci, stavte je. Dostanete i peníze. Tak. Prosím, tiskařský, berem všechno. Tiskaře, boty, všechno. Ježišmarja, naši kapitalisté se činí. Teda takhle, naši kapitalisté nemají na nic peníze. To bych hned na úvod rád zdůraznil. Ale právě proto jim peníze dáme. Protože chceme stanout vedle ostatních civilizovaných států světa jakožto průmyslová velmoc. Tak. V Ingry můžeme začít pomaličku dělat řemeslníky. A zrovna tak v Kazani. Tak, výborně. A uvidíme, jak to půjde dál. To jsou mi věci. No jo, už to začíná. Za chviličku z nás bude skoro průmyslová velmoc. Výborně, továrnu na výbušniny, no. Ježišmarja, že se ptáte, kluci kapitalistický. Toho nábytku možná budeme mít nějak moc, ale nejsem proti. No, ježišmajera, no jen stavíme. Výborně, to chcem taky, všechno chceme. Všechno chceme. Jestli to znamená, že budeme něco vyrábět, tak to podporujeme. Jsme přeci jen car. Tak, když jsme v tom, tak taky budeme investovat do naší sféry vlivu. To bych rád zdůraznil. Kde máme naše milé státečky? Nějaký náš milý státeček, kde bychom mohli snadno investovat. Řecko. Ano, v Řecku budeme investovat. Budeme investovat v Atice. A postavíme tam, abychom podpořili naše spojence. Co tam postavíme? Sakra, to je dobrá otázka. Takže, co Atika dělá? Ovoce. Bavlnu. Zrní. A síru, ale pozor. Bavlna se mi líbí, bavlna se mi líbí. Uděláme tam nějakou zpracovatelnu na bavlnu, něco podobného. Tak, kde to máme? Tady to úplně ne, to úplně ne, ne. No, vůlmil nechcem, potřebujeme něco na bavlnu. To nechcem. To vůbec nechcem. Fabrik, factory, jo, ano. Výborně. Tak. Jo, sklo chceme, kluci, u nás, nebojte se. Tak, kromě toho, budeme investovat v Rumunsku. Tak, jak budeme investovat v Rumunsku? Ideálně v hlavním městě. Zrní, vlna, možná vlnu, budeme tam spřádat vlnu, to bude ono. To bude úplně přesně ono. Tak. Výborně. Nádhera. Ideálně bych rád zainvestoval i v Srbsku, to vám říkám na rovinu. Když už jsme v tom, tak proč se nerozšoupnout, kde máme Srbsko, pokud ho někde máme.
Aha. S, so, Srbsko, děkujeme, Srbové. No. Ale do čeho budeme investovat? A kde? Severní Srbsko, co děláš? Uhlí, to je dobrý. Co bychom mohli dělat vysloveně s uhlí v severním Srbsku? To mě dosti zajímá. To by se určitě šlo, normální ocelárna. Co třeba cementárna, kdyby tady byla? Jakože určitě bude. Říkám, že určitě bude, ale zjevně kecám. Cementárna, jasně, no tak tu tam postavíme. Výborně. V Černé hoře, no tam se mi teda moc investovat nechci. No ale tak železo by tady bylo. Jo, zainvestujeme si i do Černé hory. Protože proč ne? Tak, Montenegro, pojď sem. Dobře, tak Černá hora asi nebude úplně nejlepší na investice, protože ji nemůžu najít. Co Bulharsko, když už jsme ho teda tak slavně osvobodili? Výborně. A teď otázka co? Sofie, dřevo. Já si myslím, že tam prostě budeme zpracovávat dřevo. Že to bude úplně ideální. Sakra, tady. Ano. Bulharsko. Lumbermill, yes, tak jo. Počítám, že v Perzii ještě investovat nemůžeme. Páč, to je poněkud necivilizovaný stát. A asi 100% mám pravdu. Co ve Švédsku vlastně, ale? Co Švédsko? To je zase možná moc silný stát. Tak fajn, dobrá. Nechme to být zatím. No, dobrá. Tak. Výtečně, zbytky armády už se blíží, za chvilku je hotová. A podívejte se na ty strašné peníze. No tak snížíme cla, co se dá dělat. Na 50%, konec konců právě kvůli ním se tak držíme strašně dobře nad vodou. A taky snížíme ještě o 5%, dobře. Nádhera, jak jsme na tom s dělnictvem, respektive s továrnami. V Kazani vyděláváme, v Ingrii velmi lehce taky. No, povstání Rumunů to nám nevadí. Jasně, že chceme továrnu, nebojte se, povstání potlačíme. A je to. Yes, myslím, že to jde nádherně. Aha, výborně, zvýšená těžba uhlí se nám bude hodit. Samozřejmě, že chceme hnojivo, chceme všechno. Ani nevím, proč se mě vůbec ještě ptáte. Tak, co bychom mohli jet dál? Ideologické směry, určitě. Tak. To nám umožní trošičku lépe se soustředit na jiné věci. Tohle by měla být třetí řadová armáda. Tu už máme. Takže to je šestá řadová, jasně. Děkujeme ti, šestá řadová armádo. A ty půjdeš do... No. Ale jo, ustájíme tě někde na jihu. Třeba někde v Oděse. Tak. A když jsme v tom, tak ještě trošku navýšíme stavy vojska. Uděláme pravděpodobně... Asi ještě sedmou řadovou armádu. Nebo uděláme jízdní sbor. Uděláme jízdní sbor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a je to. Tak. Nádhera. Nebudeme se hrnout do žádných válek, budeme podporovat průmysl. Všechno, jak se sluší a patří. Bulharsko? Chce pomoc proti Osmanské říši? Osmani vyhlásili válku Bulharsku. Vidím to správně. To je jako fakt. Vidím to správně, že Francie, Osmanská říše a Rumunsko? No to ne. Teda Rumuni... Myslel jsem si o vás víc. Tak se zdá, že naše krásná, slavná doba míru právě skončila. Je to všechno vina západu. Jak je na tom Rakousko, to s námi teď asi nebude úplně chtít kamarádit, ale budeme s ním dále zlepšovat vztahy.
Jednu armádu necháme na severu. Ach, jak jsem doufal, že se tomuhle znova vyhnem. No což, nedá se svítit, přátelé. Je tu další válka. Zbytečná, ale jak říkám, nedá se nic dělat. V Bukurešti jsme právě porazili Rumuny. Říkám to teda ještě předtím, než jsme je porazili, ale nějak tak o tom moc nepochybuju. Zkusíme je z války vyřadit pokud možno co nejdřív, bez velkých škod. A uvidíme, co dál. Tak. Kluci rumunský, to teda jste mě nepotěšili. To vám nebudu lhát. Tak jo. Ta nová armáda už se staví. Výborně. Tak. Bezvadné. Bukurešť více či méně padla. Asi bychom taky měli dělat pevnosti, ale když přímě řečeno jsem do toho moc nechce, ale tak budiš no. Aspoň zatím na hranicích. Aby nebylo tak jednoduché nás dobít. V případě války. Tak. Ono pohraniční opevnění se nikdy nestratí, konec konců. Tak, výborně. Výtečně, časem budeme expandovat dál s opevněním, ale zatím to necháme. Jak to vypadá? Všechno vypadá velmi dobře. Jako válku neprohrajem, to se nebojím, ale... Že bych radši neválčil, to je taky pravda. Tak, pokračujme. No jo. Člověk chce jednou žít v míru. A jak se mu svět odvděčí. Tak, Rumuni nabízejí mír. No to si ještě budeme muset rozmyslet teda. Takže Rumuni. My to vezmeme. Tak, Rumuni se nám vyklidnili. Odpustíme jim a jdeme zničit Turky. A když jsme v tom, tak když válka půjde dobře, tak taky osvobodíme Albánii. Tak, rovnou tahnem na Istanbul, nebude to poprvé. A konec konců, jak se zdá, tak asi ani naposledy. Francouzi postupují sice do naší země, ale myslím, že nějak dáme dohromady zálohy a postavíme se jim. Aha. Jep. Jo, dáme dohromady všechny zálohy. Ale nejdřív zničíme Turka. Což, jak se zdá, nebude tak těžký úkol. Tak. Výtečně. Běžte tady pomoc Bulharům. Povím vám, nenapadlo mě, že by ještě Osmani chtěli válčit. To jsem vysloveně nečekal. No prosím, už je v Osmanské říši další válka. Tak, generál Jegorov už tahne do Černé hory, která je v ohrožení. Nebojte se, Černohorci, nedáme vás. Tatínek tady kdysi byl na vejletě. Ach jo. Tak, osvobodíme Albánii, to především. Tak. Zvažuju, jestli tu Albánii osvobodit, no. Ale asi jo. Myslím si, že to bude fair. Tak. Když už teda jsme v tom, tak ať z té války alespoň něco je. Tak, jak se zdá, tak kluci osmanští už víceméně jsou zde poraženi. Zase předbíhám. Ale tak já prostě nějak Osmanské říši už moc nevěřím. Lednové povstání. No tak, nebudeme na Poláky oškliví. Tohle je horší. Tohle je zásadně horší. Tohle je o tolik horší, až se mi to nelíbí. Tak, s Rumunskem brzy uzavřeme ideálně spojenectví. Když to půjde, když ne, tak si ho aspoň necháme ve své sféře vlivu.
Tak. Uvidíme, jak to půjde dál. Francouzi se mi nelíbí, nechce se mi mobilizovat kvůli ním. To vám říkám na rovinu. Tak. Ach jo. Nechci kvůli ním mobilizovat, fakt že ne. Jenže oni mě k tomu donutí, vidíte to. No nic, tahneme na sever. Dvě naše armády. No, ne. Mobilizujem, co se dá dělat? Francouzi si prostě nedají říct. Tak. Výjimečně dokonce jsme v pozici obránce, chápete? Je to snad poprvé v novodobých ruských dějinách, kdy Rusko ve válce není agresor. A nikdo to neoceňuje. To se mi fakt nelíbí. To mě dokonce mrzí, upřímně řečeno. Čekal jsem, že Francouzi budou radši. Tak, tady dost zariskujem. Uvidíme, jak silná je francouzská armáda. Zdá se, že zas tak moc ne. Tak. Osmanská říše je víceméně poražena. Pošleme dvě jednotky na sever. Dvě armády, ne jednotky. Tak. Tady koukám, prohráváme, což se mi vůbec nelíbí. Tady jsme prohráli, což se mi vůbec nelíbí. Budu přesnější. Od nynějška. Začneme v Kyjevě dělat dělníky. To je bez debat. Sakra, to se mi nelíbí. No kluci, jo, tady vám pomůžem. Peníze vám dáme všem. Protože proč ne? No. Ale teda ta osmanská armáda je ošklivá. My to prohrajem. Takže, osmani jsou tady. Tak nejprve je tady zlikvidujeme, pak se stáhneme sem. Tak, jak to pokračuje? Řekl bych, že dobře, dvě armády by tu měly bohatě stačit. Co ty naše dvě armády, co jdou na... Jo, už jdou. Tak, tady jsme jednou zvítězili, tak pokračujme. Dobrý, Francouzi jsou šméčka. To je velmi dobře, slavná ruská armáda, kdo tomu tady vyhledí? Vladislav Šuvalov a Vasilij Zavoj... No, to jsou výborní generálové, oba dva. Takže není co řešit. Dobrá, jelikož jsme ve válce, tak půjdeme na vojenské technologie, respektive na nový vzor pušek. To se nám rozhodně bude hodit. Tak. Tady jsme porazili další francouzskou armádu v Bulharsku. A tahněme dál. Tak, Albánie je takřka osvobozena. Výborně. V Malé Asii se zdá, že všude postupujeme. Více či méně. Spíš méně. Tak. Pokračujeme dále. No. Tahle francouzská armáda tu už prostě zlikvidujeme. Tady mobilizované zálohy budeme posílat někam směrem sem ideálně. Tak. Trošku se mi nelíbí, že náš Francouzi k tomuhle nutěj, přiznám se. Aha. Tak jo. Tak, kupředu kluci. Ježiši. Další porážka francouzské armády. Na severu rozhodně vítězíme. Podívejte se, jsme první v prestiži na světě. To se mi líbí zas na jednu stranu. Tak, tuhle francouzskou armádu dorazíme ideálně až do konce. Tak, výborně. A tahněme dál. Jo, vy se kluci pokud možno vraťte někam sem, tady půjdete na pomoc. Jak jsme na tom? Na Kavkaze. Na Kavkaze jsme na tom velmi dobře. Už jsme tady tu armádu asi trošku porazili. I když jsem to teda neviděl. A nějak se mi nechce věřit tomu, co jsem neviděl, ale tak což. Dobrý, tady to jde. Všechno jde dobře. Tohle je horší, ale to nevadí. Jsou to jenom Francouzi. No tohle je nejhorší. Jako pitomé na tom ani tak není to, že bychom to nevyhrávali. My vyhráváme strašně. Ale je to prostě oprus. Co na to můžu říct, tak tady aspoň osvobodíme Estonsko. Tak. Jako jasně, mohli bychom proti ním poslat obří armády a pomalu na tom děláme, ale je to prostě otravné, no. Co k tomu dodat?
Tak, velká bitva uprostřed Lotyšska. Ta je teda mnohem krvavější než ty ostatní, musím to tak říct. Jako vyhráváme, ale teda ztráty jsou děsivé na naší straně. Asi to bude tím, že tam nemáme žádnou profesionální armádu, tak tam jednu pošlem. Ta to trošičku vyklidní. A necháme šestou záložní, aby to tady osvobozovala. Tak, bezvadné. Další odvedence posíláme do Smolenska. Tady se vrhneme nejprve sem. Povstání na Kavkaze vyřešíme. Vyřešíme ho dokonce velmi jednoduše, tím, že všechny zabijeme, jako vždycky. Protože jsme přeci jen lidumilové a budeme pokračovat dál. Ach jo, pitomí Francouzi. Jak jsme na tom? No, blbě. Tak. Němci, proč? Vzniklo Německo. Sakra. A válčí s Francií. Kluci, vezměte si klidně vojenský vstup. Zlepšíme si s váma vztahy. Protože proč ne? Jak jsme na tom s Rakouskem, taky si vylepšíme vztahy a uvidíme. Tak. Aha. Rychle na další armádu, pokud možno. Tady budeme pokračovat v osvobozování. Tak. Rychle kupředu. Jako prakticky vzato. My vyhráváme. Jediný problém je v tom, že nás Francouzi trošku zaskočili. Tak, kdybychom bývali byli připraveni, tak je to mnohem jednodušší. Tak. Výbordelně, tuhle armádu tady necháme tak jako pro jistotu. Strašně ztrácíme peníze, takže zase musíme zvýšit tarify. Hold, válka se prodražuje. Zvýšíme radši i daně. Co na to můžu říct? Po válce je zase snížíme. Tak. No, nedá se nic dělat. Dokonce se bojím, že se v té válce zadlužíme. Strašně zbytečný všechno. Tak, jak jde tady obsazování? Nějakým způsobem, jo. Tady zase vyhrajeme, to je bez debaty. Tady jdeme osvobozovat. Tak, tady se vrhneme přímo na Mozyr. Tak, tady máme další a další jednotky. Mobilizace probíhá, což je dobře. U Polocku si myslím, že vyhrajeme, nebojím se nijak moc. Bojím se hodně. Kde jsou naše posily? Rychle, výborně. Tak, jdeme dál. Tady jsme Frantíky zase porazili. Ještě jdeme dál. Tohle máme. Tady se vrhneme tudy. Není to tak zlé, není to tak zlé. Tady jsem. Aha, tady máme popovstání. A zdá se, že máme dostatečný v Bolívii, aby jsme si tady vylepšili naše postavení. Jako, ne, že bychom v Bolívii nějak považovali za zásadní pro naše národní zájmy, ale tak proč ne? Tak, tady budeme pokračovat, pokud možno všemi směry. Bezvadné. Budeme se těm armádám dát chvíli odpočinek. Tak. Jinak to brzo dopadne špatně, tady jdeme osvobozovat. Cože? Moment. Řecko už není v naší sféře vlivu. Co jsem kde odklik? To by mě velice zajímalo. To nevím, ale o Řecku budeme klidně válčit v budoucnu. To se mi jako příliš nelíbí teda. Tak. No. Řeknu vám na rovinu, že teda finančně jsme zruinováni válkou. Ale vyhráváme. To zase nemá cenu si nic nalhávat. Tak. Výborně. No, prosím. Takže tady. Tady. A troufnu si, že bychom už měli vyhrávat. Nevyhráváme. Chápu. Ale už by vzali bílý mír, což si myslím, že je dobré. Akorát, že tu Albánii prostě osvobodíme. Tak.
Teda kluci řecký, to jste mě dost naštvali tímhle, že jste se nechali takhle ovládnout Velkou Británií. A naše sféra vlivu kvůli tomu tak nehezky padla. Tak dobře, v Perzii máme plno, takže to teď nebudeme řešit. Francouzi chtějí mír a Albánie získá všechno, co má získat. Berem. Výborně. Fuj, to byla hrozná válka zase. Doufal jsem upřímně, že se podobným věcem už vyhneme. Zjevně jsem se spletl. Ale co se dá dělat? No. Tak přátelé. Loučím se s vámi. Počítám, že tehle díl uvidíte někdy kolem... No, zítra je středa, asi ho sem dám ve čtvrtek a další díl počítejte nejdříve v neděli. Nebudu mít úplně čas nahrávat. Tak jo, mějte se krásně, dejte vědět, co byste změnili, co byste upravili a s Bohem.